Takže teď ta otázka spát jako části, první části, kde každý pár klíčová individuálně vlastní nějakou představu. V druhé polovině vidíte takzvanou Roda de Casino, kde se tančí v kruhu a jeden z tanečníků vyvolává figury, které ostatní pány tančí. Takže vám přijde do zábavu a jak uvidíte, je to tanec, který se dá tančí v každém věku. V podstatě i století Kubánci tento tanec bez problémů zatančí, tak věřím, že to zvládneme i my a že z toho budete mít příjemný pocit nejenom vy, ale i my. Takže já poprosím naše páry, aby se volně připravili a začínáme salsa.